Ahoj, já jsem Steak. Ahoj, já jsem Marta. A rozhodli jsme se, že z tohohle pořadu bychom mohli udělat takovou pravidelnou sérii. Samozřejmě záleží na tom, jak se vám to bude líbit. Něco jako mám s Martinem to nebo to. Jak jsme vysvětlovali v prvním díle, jde vlastně o to, že nám napíšete otázky, co kdyby a něco dál, nevím, třeba spadlo letadlo na pustý ostrov, tak co bychom dělali. A my na to odpovíme každý nějakým svým štýlem, názorem. Mm-hmm. Co kdyby Martia čekala osmerčata? No, ty bys byla pořádná továrna na děti. Co bys dělala? To já nevím, asi bych se zbláznila. To je hrozná tíha, to je jako, já jsem hrozně malá, takže jsem... Asi bych si měla velký problém. Je taková mainkata. Asi bych polovinu přenechala Kubovi, aby to odnosil. Já bych teda asi musel vzít nějaký asi milion dalších prací, abych uživil jako desetičlennou rodinu. Protože čekat osmerčata. Za prvý bychom nebyli první. Jo, já myslím, že v Americe nějaká ženská čekala osmerčata a oni nabídli, že může hrát v pornu. Octomama, myslím, že se nějak jmenuje. Já nevím, já to nesleduju, samozřejmě na porno nekoukám. Jako. Teda aspoň ne na porno mámu, která má osmrčata, že jo? Ty máš jenom dvě prsa, jak to jenom máš uživit? Počkej, ale to znamená, že bychom si museli najmout ještě další tři kojiny. Tři ženský nebo holky, co mají obrovský prsa plný mlíka. Jen zadělat na osmrčata. Co kdyby Marťa vykradla banku? Já bych tě nepráskal si, ty prachy bychom si rozdělili, ne? Ne, bych ty peníze zbalila a někam bych zmizela. A mě bys tady nechala? Ne, posílala bych ti každý měsíc nějakou část. Nějaký kapesný, ty vole. Aby mě nepráskal. Záleží, kolik bys ukradla těch peněz. Oni teďko ale přidávají do všech těch bankovek vlastně takový to barvivo, že jo? No. Jakmile vylezeš z té banky, tak ono to potom vlastně zabarví všechny ty bankovky a jsou vlastně nepoužitelný. Takže bych to musela ukrást nějakým jako nenápadným převodem. V tom nějak vyznáš. Policie. Mám tady anonymní údol. Co kdybyste byli rockové hvězdy? Že říká, že nejsme. Mám tady hudební nástroj, na který umím parádně hrát a to je rockový nástroj, jak suňa. Vydrž tady, prosím tě, a pojďme dojdu. Jo. No, takže já kdybych byla rocková hvězda, tak bych se asi hrozně vyžívala v tom, že bych strašně ráda dělala ty koncerty pro to velký publikum, že jo. A byla by to úplně neuvěřitelná show a asi bychom hodně jako pařili a tak. Brali drogy jako každý rok. Víš co, ty budeš zpívat, já budu hrát rockovou písničku na ukulele. Tak to zkus jenom. Tak já budu solo rocker. All by myself. You wanna be. Já bych byl první rocker na světě, který hraje rockovou písničku na ukulele. Naše kapela by se jmenovala Kapka nebo Louže a naše první písnička by se jmenovala Ztráty a nálezy. Čím blíž jdu do ztrát a nálezů, tím jsou dál. Vím, že v jejich náručí najdu ztracený věci. Až se mě zítra budeš ptát, kam jsem včera večer šel, bylo to do ztrát a nálezů, kde jsem nic nikdy nenašel. Co kdyby tě honil nasranej opičák? Já nevím, asi bych se rychle snažila najít nějaký banán nebo něco, co bych mu dala, aby mě nechal na pokoji. Kdyby mě honila gorila, tak bych si to náramně užíval. Co kdybyste dostali nabídku na focení do Playboye? Myslíte si, že já bych mohl dostat někdy v životě nabídku na focení do Playboye? Fotí se do Playboye i kluci nebo jenom holky? Kluci asi ne, nejsou žádný. Řekl bych, že jenom holky. Že jo? Teď by ti přišel dopis, že dostal nabídku na focení do Playboye. No já bych to asi nepřijala, protože představa, že by náhodou na tu moji fotku narazil někdo příbuzný. Třeba děde. Ale jakoby, pokud by to byly fotky, které bych pak mohla využít jenom soukromně. A třeba, no jasně, třeba abych je vytiskla jako velký obraz pro Kubu, tak klidně. No, takže se bude prodávat do 3000, vejš. Co kdybyste zjistili, že jste zombie? Asi bych si to náramně užila a všechny bych pokousala. Pomalej nebo rychlej zombík? Pomalý zombíci to jsou, tak to je taková nuda, ale rychlej zombík, já bych to je mrtě. Jo, rychlej zombík. Jo, rychlej zombík. A úplně bych džosila to lidi do smrti. Počkej, to je pomalý zombík. Ano. Já bych pokousal a sežral ty sousedy, který nám na chodbě, na té veřejné chodbě dělají bordel a flušou tam žvejkačky. Co kdyby byla celá země ze sladkostí a piva? Tak bych během prvních dvou dní dostal cukrovku a umřel bych. Pivní lázeň. No, co pivní lázeň, si skočíš prostě, nebo máš přehradu a ty lidi skočíš, otevřeš pusu a jenom děláš.
Jako ty jako velryby prostě jenom takhle a začneš nasávat a prostě to už, pivo. Pak už nevyplaveš. Já myslím, že Češi by vypili řeky. Asi jo, no, asi bychom tady do roka měli pouště všude. Ano, ale ze sladkostí bychom tady měli pouště. Kdyby místo pouště byly jenom brambůrky a nebyly by zkažitelný a byly by tam oddělený pouště, které by byly slaninový, pak by byly papričkový, křupičky by tam byly, pak by byly další, které jsou solený, na ty by se mi nechtělo, já bych radši šel. Ty jo, já bych fakt během měsíce umřel na obezitu. Au! Mě chce zabít celý den, mě chce zabít. Co kdybyste si prohodili těla? Já bych začal víc fotit na svůj, teda Martiny Instagram, protože tam fotím málo. No jo, no. Tak se aspoň jednu fotku denně abys tam dávala. Jinak její Instagram je v popisku videa. A víc bych se stejkem natáčel videa. Já bych asi zkusila, jaký to je být klukem a prostě bych šla oslovit nějakou slečnu. Jako za mě? Ahoj, jak se máš? A ona jenom. Uchylec. Co kdyby se zbudil uprostřed města úplně nahatej? Já bych asi dělal vrtulníček. Asi bych se nejdřív zakryla a pak bych... Máš jen dvě ruce. No, tak bych běžela asi rychle k nějakému obchodu a poprosila je, jestli mi nepůjčí nějaký kousek oblečení. Já to mám jednoduchý, abych dal ruce takhle a šel bych středem. Tak to by bylo všechno z tohoto videjka, my doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak budeme moc rádi, když nám dáte lajčík a do komentářů nám napíšete nějakou další otázku, co kdyby. A prosím, zkuste tentokrát vynechat těhotnou Martinu, YouTube a nevěru. A mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videjka, třeba u dalšího, co kdyby. Mrkněte na naše Instagramy a ahoj. Ahoj.